Hello guys, zdravím vás u 4. dílu vlastně našeho Skyblocku. Stala se strašná nehoda. Nechtěně jsem smazal svět, tak jsem si to udělal do nějaké podoby, jak to bylo. Takže tam máme ten most, tam je skelík zrovna, trošku jsem to osvítil, ten Cobblestone generátor, Nether portál a tak všechno, takže tu máme ty věci. Co bych chtěl dělat v tomto díle, je udělat si stromofarmu, ale to bude menší problém, protože je noc a bojím se, že mi se střelí skeleton, takže trošku jsem natěžil toho, jenom trošičku jsem natěžil dřeva a potom cobblestone, ale takže uděláme toto, budeme trošku si zalovit. Šup, tady, tak. Ola, něco mi kouslo. Jakože teďka v reálu. Takže jdeme na ně. Oh no! Tak to je jakože jsme spadli. Teďka asi budeme, jakože co padat, budeme pořád options, video setting, nevím, proč mi to neuloží. Done, back to game. Tak, respawn. Vidíte, vedle té vody. Ještě tomu dáme, tak počkat, znovu. Jaj, kurde. Dáme tomu už čas, skoro 0. Ach jo, jsme tu. Hele, oni jsou pryč. Všichni lezli za mnou. Takže, jak už to bylo, to jsem spadl na schvál, aby všichni šli za mnou. To byl účel, no, víte. A zombie, ach jo, už se dá zase spadnout. Vidíte to? Jdu na to znovu. Tak. Zkusím jak, nevím co to je, jestli to je zombík nebo tak. Vidíte to? Pojď sem, musíme zabít. Jo, je to zombík, to jsme v klidu. Pojď. Jen si pojď. Pojď. No. Jsi můj kaďák. Kaďáku. Ty běž tam. Oh no. Jo, ale nevadí. Měl jsem to ale vyhodit, že? Kurde. Ale je tam, možná, že budeme mít zlaté. No, má enchantované to. Musíme tam rychle spawnout, a jestli se dospawnu, tak prostě budu naštvaný na skeletona. Kurde. To fakt, to je failím všechno. Kurde, úplně zase fail. Já nemůžu hrát Skyblock bez tak, že... Kurde. Ne, slunce už vychází, dělej. Slunce, už... Sluníčko. Ne. Proč? Řekněte mi proč. Ne. Co? Řekněte mi proč. Proč já? No tak to je jedno. OK, nevadí. Konečně začíná den, takže my si budeme stavět 6x6 plošinku. 2, 3, 4, 5, 6. Takže smazal jsem mi svět, takže to tady trošku vypadá jinak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Čo? To je jedno. To je malá plošinka. Když taky potom ještě zvětšíme, že změníme, jakože tam tady tuhle hlínu za cobblestone, ale to si budeme muset nějak podést. A potom tam uděláme třeba schody a tam budeme mít různý třeba sklad.
ale to až v pozdější době. Takže tak, jo, budeme udělat ten nekonečný proud vody. Já bych neměl zacházet s kyblíkem, tak kde to uděláme? Tak třeba tu raz, dva. No, vypadá to trošku hnusně, ale nevadí. Šup. Takže šup. Tady schováme to tež. To se potom všechno úplně bude vypadat jinak. Tak. Teďka vezmeme. Vezmeme toto. Uděláme to takhle. Dejte se. Teď se dostal geniální nápad. No, s tím kyblíkem bych moc neriskoval a vzal bych si jenom to pár. No možná ještě tolik toho, tak to vrátíme. Tak, to hodíme tu a půjdeme na to. To nám tady zamrzá. Šup, jako v minulém díle. Šup, takže jsem smazal svět, ale vypadá to tak nějak úplně stejně, dalo by se říct. Tak, si vezmeme kyblík, nekonečný proud, kypneme to tu, ale to ještě není ono. Šup, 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 a ještě tu hlídnu by jsem tam hodil. A to děláme takhle, dějte se. To umí pouze Vortox. Šup, tady, tady a tady. Tak, asi víte, co už dělám. To bude takový už díl, kdy budeme. Takže teďka vezmeme bucket, nebo kyblík, hodíme ho zase tu. A uděláme to trás. 2, 3, aha, tu nám to nevyšlo, ale to vůbec nevadí. Tak, tady toto mi tak docela vadí. Kolik toho máme? Přesně 6, ok, takže to tady trošku 2, 3, 4, 5, 6, ok, 6. No, to trošku nevyšlo, ale nevadí. A já si chci udělat z toho si chci udělat toto. Dělám to dobře? Jo, dělám to dobře. Takže 18. OK, 18. Aby jsme nespadli. Tak. A tam to podestavíme gobblestonem. To uděláme tady tak. Šup, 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 šup. Tak, šupiti dop. Ještě uděláme. Tak nám to nevyšlo, ale nám to vůbec nevadí. Máme dost gobblestoneu. 6. Potom si uděláme i na tom mostu, ale to až v pozdější době. Tak, až podsáď. Tak vezmeme torčky a moc se mi líbí, jak je to tak. Šup, tak. Tak je to moc pěkné. A přece jenom na naše pěstování potřebuje moc toho. Strašně moc světla. Tak a můžu to ještě udělat takhle, když to mám tu, tak vezmeme tu tak až tak. Jo, mám to.
A zase, jo, tam bude třeba, dejme tomu, něco jiného. Teďka vezmeme ten kyblík. Shop. Dělej, co to? Tak. Tak, OK. Shop. Teďka vezmeme toto. Vezmeme to. Ať neplýtváme dřevem. Já jsem úplně levý. Já jsem úplně levý na craftění. Jsme toto. Ještě toto si proměníme. A já ještě udělám toto. Šup. Ježí, jak to dělám. Toto uděláme si 6 takových. Já vezmeme si tak. Šup, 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 šup. Šup. Tak si uděláme krumpáč. Krumpáč. Tyčky. Tak. To jsem to schoval. Takže šup. Ratatatatata. Tak. Potom tak. Jsem se řekl, že jsem tam dělal dvakrát. Šup to tady, tak. A už to tu schováme. To děláme tu. Tu. Vezmeme tady toto a toto. Ale i když přece tady to nepotřebujeme, tady by to mohlo být na to, jak se tomu říká. Já nechci došlapat. Řekněte mi, že to nejde a já se tak šup a tak. Dáme tohle. A tady zase, ne, tu ne. Kde se zasadíme stromek. Tady zasadíme jeden stromek, druhý stromek, třetí, tak. Necháme to tak, takže moc osvětlené, ale to vůbec nevadí. A já teďka vezmu tohle, když ještě tedy den. Sice bude ten, jak se tomu, ten most bude jednomístný, ale to nevadí. Jsem to chtěl dělat krumpáč. Potom si ještě uděláme na to. A co bude tam? Jo, tam budeme být obludy. Ne, tady tam bude... Co by to mohlo být? To tady takhle bude jenom takhle. To tady necháme tak a necháme to trojmístné. Takhle to je sice škaredé, to nevadí. Ve skybloku je jedno, jestli je škaredé nebo tak. A potom něco vymyslíme, to, co budeme potřebovat. Takže, co budeme dělat teďka? Mohli bychom ten ostrov zvětšovat, že jo? Ale já toto můžu ještě mezi tím, něco se vedu ještě ne. Takže shift, shop, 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 ach jo. Nein. Ne. No. Yes. Na, Ježišmarja. Já se snad pícnu. Prostě všechna hlína padá.
Já už vím, jak to dělám. Šup. Nefunguje. Nevadí. Však plošinku máme. Hlínu máme jenom 4. 4 hlíny máme. To ovšem vůbec nevadí. Tak a my budeme rozšířovat ostrůvek. No nevím, jestli tomuhle dá říkat rozšiřování, když mám jenom jednu řadu. Tak. Aha, tady vlastně, jo, už nám vyrostla bříza. To tady hodíme. Sekírkujeme, ať máme jistotu, že nám spadne sazenice, protože bez bílého dřeva, jakože obejdeme se, ale bílé dřevo je moc pěkné na stavění. Rozděřím to. Že by to vůbec nepadalo. Trudl nudl. Ach jo. My chceme sazenicí. Já se bojím. Aha. To není moc dobře vymyšlené. Hop. Getting wood. Šup. Šup. Nic. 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 A nic. Takže jsme bez bílého dřeva. A potřebujeme něčemu bílé dřevo. Jen tak by mě zajímalo, jestli je k něčemu prostě bílé dřevo. Raz. Jdu trošku to. Ten je Enderman. Pojď sem. Pojď a bam. Ještě, že máme to trojmístné. Jo, máme 2, OK. Chtělo by to bam. Na postel, chápete? 4, to už máme jednu vlnu. 1, 2, 3, 4, máme jednu vlnu. A my potřebujeme 3 vlny, takže ty vlny nebudeme počítat. Pojď sem, creep. Co? Já se na ně dívám. Běžte pryč, všichni. Aha. Tak to je jiná. No, tak to je pěkně. Mně se líbí, aspoň doufám, že nám tam nebouchl Cobblestone generátor. Šup. Aj, dělej. Kolikrát jsme v tomto díle spadli? 3krát? Ty vogo, v každém díle smrt. Ty vogo, dělej. Ach jo, oděte se teď. Bez skina. Ale jak jsem... Šup, a kde je ten můj meč? Vidíte? Je to super. Takže ostrůvek vypadá už... No, dá se tomu říkat ostrůvek. A jo, ještě se tomu dá říkat ostrůvek. Jo, dá. Spawnujte se.
Pavnujte se, tam to bude hard, toto je normál a tohle je easy. Chápete? Teď má, jo, kostlivec, pojď Kostio, pojď, play, play, pojď, jdeš jak zhnilé jabko. Pojď, chci kost, OK, chci tvoji kost a když tak aj luk, au. Spider jockey, jo, přesně, to jsem chtěl, jo. Buďte teda skilly, lamko, lamo, oh no, šubom. Proč nejít jenom jednu kostku? Jakože pro mě je to fajn, ale on dostřelil až tu? Tak to je jiný čávo. My si uděláme tohle. Co to? Jenom 3 míly. To nevadí, protože já chci meloun. Vyrosteš sám. To nejde. To už nejde. No, chvíli zbytečně. A počkej, co to vůbec je za ty? No, to je jedno. Takže jsme odlup. Tak prosím tě, kdy vyroste. 2 creepři, hele. Kdyby jsme si na vás, ale máme barvivo, ach jo. Takže vás budeme zhazovat. Zhazovat vás budeme, ano. OK, nevím, jak dlouho natáčím, ale nevadí to. Doufám, že nám co nejdříve vyroste meloun. Nám je to jedno, ale my vlastně pořád umíráme. Pojď sem, oni se obejdou, to jsou chytrolíni. Ještě meloun vyrostl už? Že nevyrostl. Tak, dneska jsme neudělali ani jeden. Počkej, co to tam je? Co to je? Aha, creeper a zombie, je zajímají zombie. Běží zombie, utíkej. Našel meč, tak zabíjej. Říkám, nemůžu zpívat. Nemůžu zpívat, jak jsem říkal v druhém nebo v třetím nebo v druhém díle. Se tam trošku zahladíme. Šup. Oh no, začíná sněžit. Ne, my nechceme, aby sněžilo. Aspoň já to nechci, jestli to chcete vy, tak jak prosím, jako nechte si to líbit, že vám sněží. Představte si, že jste v Alpách, ale jo, teď mě něco napadlo. Počkám, až bude den, proč tam schovávám meč. Počkám, až bude den. Nalákáme si prvně zombíka k nám. Zombík totiž naatakuje na dálku, což je superové. Pojde nebo jo, jde. Pojď. Dělej. Škoda, že neumí sprintovat. Ne. Haďa, teď je fakt. Co to bylo? Sněží ti do očí? Vadí ti to? Vadí ti to, že ti sněží do očí? Mě tož... tak přesně, to jsem chtěl. Já ti to nám zhodím do vody. Oh yes. Jsme level 1. Ale vlastně nebudeme, co s tím uděláme? Sníme ho. Mám hlad. S jako nebylo dobět. Já si nestrandu. Já mám chuť to vypnout a
udělat něco. Nechci to říkat, co. Čekaj. A nic u sebe nemáme. Jdeme. O, to je kruté. Nesněží, nesněží. To je kruté. To se mi líbí. Ach jo, kukuk. Melon ještě není. Půjdu skouknout do neteru. Ne. Proskočil jsem portálem, neproskočil. To je jedno. Takže šup. Jsme v nedru. Co to bylo? Kde? Co když jsem to zničil? Poraďte mi, jestli to mám zničit a když tady udělám nějakou plošinku, jestli se mi to budou spanovat pigmeni. Já to totiž moc přesně nevím. Melon vyrostl? Ne, nevyrostl. Jaj, no, někdo už natáčím. Budeme si natěžit. Ach jo. Budeme... Jo, vlastně, jak nám vyroste ta, vlastně můžeme... Buton? Čemu buton? Čemu nám je buton, když nemáme... Budeme patíku. Dáme to tu na portál. Šup, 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 šup. Budeme to prvně zničit to listí. Co to bylo? Sugar... vlastně už nám vyrostlo, no tak to je super. Jsi se ani nevšiml. No víte, jakože když si nikdo nevšimne. Spadlo už nám něco. Jaká ta sazenice? Jo, spadla. Jsme v klidu. Ať už to padá samo. A my si zatím vezmeme. Hej, vole. Omlouvám se. Já za to se omlouvám, jako, že jsem mi řekl vole. To nevadí. Jakože. Není to až tak prosté slovo. Tam hodíme, šup. To tež. Jo, a potom si uděláme sněhovou farmu. A co jsem teda chtěl udělat? Jo, já jsem chtěl udělat toto. Určitě si vezmeme toto. Šup. Máme 47. Crafting. Tak. A jdeme těžit. To jsem to učil. Těžit sněhové koule. Si spíš uplácáme. Proč to mám? Nevadí. Stále zase bylo. Já se kouknu. Já vidím snad duchy. Vidím duchy, jsem zázračná osoba. Šup. Jestli budete chtít, ten, kdo mi napíše, pod do komentu chci si s tebou zahrát, můžeme si spolu zahrát přes hamači, přímo Skyblock, budeme spolu i natáčet. Takže jestli budete chtít, tak s nějakým prostě, nevím, jestli to dá říct s fanouškem, ale ano, s fanouškem, jestli bude chtít, tak si s ním natočím nějaký díl. Šup. Šup, snowball. Ale to až se dostaneme dál. Jo, a jíte sazenička nám padají a z toho nám prostě nespadnou. Z bílé břízní nám prostě nespadly, já nevím, jak oni si to představujou. Nenechal jsem je doležet nějaký drop? Ne. Co budeme dělat? Kolik máme gobblestone? Nemáme žádný gobblestone. Nevím, co budeme dělat. Nevím. Možná bychom... Čekaj. Šup. Kde to jsou? Jo, tu jsou. Šup. Baum. Takže moment. Co uděláme ještě? Koukneme se do nedru. Ne, tam už jsme dneska byli.
Dneska, no, takže co děláme? Co uděláme? Co to bylo? Co se stane, když to zničím? To děláme až na konci dílu. Tak počkej, já si to napíšu na nějaký papírek, jo. Zničit na konci, jak se tomu říká? A fialovou hmotu v portálu. Tak, šup. OK, ale to až na konci. A já tento díl